Ahoj všichni! Je zde další část ze série instruktážních videí společnosti Autodoc týkající se výměny autodílů. Před zahájením sledování videa si zapněte titulky. Děkujeme! Nástroje, které budete potřebovat při výměně. Nepropásněte naše nová zajímavá videa. Klikněte na tlačítko odebírat a na ikonu zvonku. Nové video zveřejníme každý týden. Pro více informací si přečtěte popis pod videem. Podívejte se na níže uvedený popis, kde najdete odkazy na náš online obchod, ve kterém si můžete koupit všechny potřebné díly. Zajímá vás tento produkt? Všechny odkazy naleznete v popisu. Pomozte nám zlepšit se, napište nám nějaký komentář. Děkujeme za shlédnutí. Napište nám do komentářů, zda bylo toto video pro vás užitečné. Sledujte naše stránky na sociálních sítích. Jsme na Instagramu, Facebooku a Twitter. Všechny odkazy naleznete v popisu.